Na počest! Kousnala šadla. Počkej, na mě. Jdeme z tohoto mostu. Počkej, vole, nebyl mě, vole. Já se budu snažit. Takhle z pokleku, vole. To nejde. Ale pouši, snažili jsme se. Tam je. Je ta díra, vole. Tady tam je. Ne, tady je ta díra, vole. Já jsem nervózní. Tak to zkusne, ty vole. Takovej samý vodopád, ty vole. Pouši, snažili jsme se. Teď. Tak jsme už dochcal. Z mostu do vody. Už čiju. Jej, jdete. To je krásný vodopád. Ukáž. To je taková vlečka. Je pěkný, vej, tam.